Namaste, já vítám všechny zrozence ve Skopci, nebo ty, kteří mají měsíc ve Skopci, či ascendent ve Skopci podle siderického inerkálního zvěrokruhu. Pojďme se podívat na to, co vám vinčují karty pro rok 2018. No, řekni mi tady nějaké zakončování hned z kraje roku, věci, které se týkají vašeho domova. Tyto věci mají přinést klid a mír, zejména pro děti, pokud máte děti, nebo pro vaše vnitřní dítě. Je tady řešení nějakých finančních záležitostí, možná nějaká půjčka většího rázu, aby se vyřešily nějaké dlouhotrvající problémy, které vám nedaly spát. Je tady tím nastavená taková energie odpalu, jakože mě to pomůže odpíchnout se od minulosti, ale jsou tam nějaké iluze. Jakože ty iluze potřebujete, abyste tu půjčku třeba vzali, nebo abyste do toho vůbec nějakým způsobem šli. Je tady potřeba informací, vzdělání k tomu, abyste se dobře rozhodli, je třeba se poradit s partnerem, protože si nemůžete vzít na svá bedra víc, než unesete. Stejně jako u všech ostatních znamení, hned s tou kartou nám tady jde páže pentaklů, to znamená od kozorohů, vodnářů, ryb až po Skopce se nám tady to téma pořád opakuje. Jsou tady chybějící vize, které vám můžou nastartovat nějaké představy o zahraničí, ať už ve formě dovolených, pracovních poměrů, lásek a podobně. Je potřeba nahodit trošku svoji energii, jít do boje, abyste tam nebyli takový unilý, ospalý. Ukazuje se na nějakou ospalost ve vztahu, kde partner jde trošku dolů, královna, partnerka vystupuje energeticky nahoru, ale možná proto, že tam vedle ní někdo je a někdo jí dodává energii. Takže pozor, aby se tady nerozkrylo něco někomu, kdo nechce, aby se mu něco rozkrylo. Jinak celkově rok 2018 bude rok velkých odhalení. Chodí mi vám to tady říct, takže pokud máte jakékoliv tajemství, dejte si velký pozor, respektive velkýho majzla, aby se vám to tajemství nedostalo na povrch. Je tady hodně samoty a ta samota se tu rozbíjí cestováním. Ty cesty se tady opakují, možná proto, že máte dobrodružního ducha. Nebo druha, možná, že ten dobrodružný druh vás taky vytáhne na nějakou cestu, možná, že byste jinak seděli doma. A možná se tam dá něco do pohybu, uvidíme, co se tady objeví v období léta. No, období léta to není nic moc teda. Jsou tady zase nějaký stresy, je toho na vás moc, řešíte tu věci v práci, tam může být nepříjemná kolegyně, která strpčuje život. A zdá se, že jste tu na kordy buď s šéfkou, anebo s šéfem. Pokud jste na kordy s šéfem, tak to proto, že tady působí nějaká skrytá síla, nějaké věci, které jdou mimo vaši kontrolu, nějaké drby. Je tady snaha řešit svoji situaci, vzít to nějak do svých rukou. Může tady být rada od maminky nebo od někoho blízkého, kdo vám radí odejdi dřív, než se to celý zvrtne. Stejně tak tady podobné rady dává partner a vy jako kdybyste neslyšeli, neviděli, roztrháváte se pro nepříznivé energie jenom tak, rozdáváte se jenom tak, vede vás to do depresí, nakonec se stejnak odseknete, ale uděláte to v momentě, až na vás bude spáchaný nějaký velký podvod. Možná budete muset s tím také něco splácet, možná, že vás někdo dostane do nepříznivé situace, pozor na to. Je tady stěhování do města nebo navštěvování města za účelem hledání práce, ale je tam taky část radosti. Možná jsou tady pracovní cesty do města a s tím spojená radost. Je tady taková určitá prostořekost, která vám pomáhá, protože vám přináší nějaké konkrétní výsledky. Možná, že si umíte na správných místech rýpnout, věci se dají do pohybu a už něco k vám přichází. Když se dívám na podzim, tak podzim je takovým odrazem vašich předešlých snah. Jdete stále za svým cílem. Musím říct, že toho je na vás ale moc, jak na začátku toho letního období, tak na konci, kdy se to láme do toho podzimu, takže tam budete už muset hodně odpočívat. A když se podíváme na samotný podzim,
tak je tady nějaká ochrana, kterou vám dává autorita. A ta autorita vám sděluje věci pravdivě, tvrdě, bez nadsázky, bez růžových brýlí. Vy si tím dáváte dohromady 5 a 5. A jakmile je to 10, děláte změnu, odpoutáváte se, odsekáváte se, dáváte si do pořádku partnerský život, možná, že se odseknete od milence, od milenky, nebo naopak partner se vzdá tohoto druhu potěšení a je tady sklidnění vztahu. Nicméně je tu rezignace a odpoutání od dvou zajímavých osob mužského pohlaví, pokud jste žena, stejně tak pokud jste gay, pokud tady je muž, tak pak to představuje dvě milenky, protože tohle je obecný výklad. V každém případě je vidět, že tady byla velká atrakce k někomu a bralo vám to hodně energie do toho vztahu. A s podzimem se tady ukazuje na to, že přichází konečně i nějaké zisky. Gratulálok, gratuluju pěkně. A máme tady také ochotu jít do nových věcí s tím, že si moc nevybírám v tuto chvíli. A když se podíváme do zimního období, tak ztráty vyrovnávají zisky, přestože se cítím tak nějak pod tlakem a že jsem mimo hru. A nicméně nejsem mimo hru, jsem jenom odstavený dočasně na druhou kolej, protože něčemu blokuju. Blokuju to tím, že vlastně nějaké věci vím, ale nedělám je. Takže se tak nějak můžu sklidnit, protože věci dává do pořádku druhý, může to být partner, milenec, kamarád, spolupracovník. Je tady znovu téma takové trojitosti, takže dal bych si pozor, zejména pokud se rozhodnete pro rozvod. Pokud se rozhodnete pro rozvod, může něco vyplynout u soudu na povrch, něco, co manžel, manželka věděli celou dobu, ale nechávali si to pro sebe a je tady nějaké zakončení trápení. V jiném případě se tady poukazuje na nutnost stěhování, na které nejsou teď v tu chvíli peníze, ale je tady přemýšlení nad tím, jak bychom to mohli zařídit. Možná, že se vám bude rozrůstat rodina. Možná, že víte, že musíte udělat životní změnu. Tadyhle je vidět, že končí cesta pro partnera nebo pro manžela. Je to nečekané, nicméně ta nečekanost je později nějakým způsobem vysvětlena, což dává klid a vrací se do života radost. Radost vám, jako tomu, kdo posloucháte, a radost i partnerovi. Je tady najednou taková, řekněme, úleva na srdci, že to všechno dobře dopadlo, i když jsem teda už nedoufal vůbec ve šťastný konec. Nakonec mi to dává ale odvahu jít dál, bez toho, aniž bych někoho zatratil, nebo aniž bych někomu ublížil, nebo aniž bych někomu něco vyčítal. Takže se tadyhle na konci roku vyčistí stůl. Pojďme se podívat, co vám k tomu chtějí říct anděle hvězdného Avalonu. Vyskočil nám tady sice Ikemáš, ale Ikemáš nám už vypadl v rybách, můžete si ho vyslechnout tam. A zejména pokud máte ascendent v rybách, anebo měsíc v rybách. Tak a tady máme Majak Saniela, loučení, vyšší záměr, co znamená, je tu nějaký vyšší záměr, to nám poví konec konců karty jak nahoře, tak dole. Je potřeba válečné energie, otevřeného srdce, aby jsme neporazili svoji nespokojenost. To je to, co jsem říkal, že vlastně celý rok se prodíráte nějakými starostmi a na konci úleva. Pomoc druhým je možná, zakusil si bolest, to znamená, když se potom někdo jiný dostane do podobné situace, vy už budete mít zkušenosti. Emocionální, psychický, praktický, takže budete moct poradit. Ale jste silní dost, abyste to zvládli. Tak, vyšší záměr. Znamení z hůry. Žádejte si o znamení z hůry. A je vidět, že se čelí strachu, to znamená, tomu budete čelit celý rok. Ústup stranou, to je to, co jsem zmiňoval, že budete odstrčení na druhou kole, jako je tady pan Rohlíček na té planetce. A výsledkem je anděl strážný, co znamená uvědomění si toho, že jsem z toho vy vás, není tak úplně mojí zásluhou. Dobře, měl jsem otevřené srdce, válčil jsem, jak to šlo, ale protože nade mnou stojí anděl strážný, který na mě dohlíží za všech okolností. Takže pánové a dámy, pokora. Pokora je to, čemu se v roce 2018 naučíte. No já vám držím palce, ať vám ty znamení choděj. Učte se ustupovat stranou. Necpěte se dopředu. Čelte svýmu strachu. A nezapomeňte, jsem s vámi. Takže na YouTube kanál se můžete přijít
podívat na rady, které se tady na vás sypou pomalu každý den. Mějte se krásně. Namaste. Mm-hmm.